Dozvuky covidové pandemie, inflace, odliv zákazníků z restaurací a další aspekty dnes komplikují život podnikatelům v pohostinství. A tak není divu, že se do otevření podniků mnoho lidí nežene. To ostatně můžeme už delší dobu pozorovat například v Pražské ulici, kde se provozovatelé obchodů často mění, nebo některé zejí prázdnotou. Nicméně najdou se i výjimky, jako například relativně nové bistro v sousedství. Otevřít si podnik, hospodu, restauraci v současné době, spousta lidí spíš zavírá ty restaurace, tak co vás k tomu vedlo? No, my oba máme blízko vlastně k pohostinství, vždycky jsme pracovali jako zaměstnanci a chtěli jsme si otevřít vlastně vlastní restauraci a přistěhovali jsme se do Příbramy a tady ta restaurace se nám líbila, že je taková menší, pro nás dva akorát, tak jsme si říkali, proč to neskusit, hlavně se nám tady to místo hrozně líbí, tak proto jsme do toho šli. Jak chodí lidi a chodí návštěvníci, přece jenom objevují se informace ze spousty restaurací, že naopak ty lidé nechodí po covidu a jak se všechno zdražuje, tak jak jste tady spokojení s návštěvností? Tak hodně chodí zatím na obědy, ale ty odpoledne večery moc nechodí, no. Hodně na ty obědy jako vlastně z práce na tu půl hodinku, tak si tady zajdou, ale chtělo by to, aby chodili trošku víc, no. Je možné si tady třeba objednat rezervaci na celou restauraci? Určitě, určitě. Po domluvě děláme i vlastně společenské akce, možno i víkendy, večery, i mimo otvírací dobu bistra je to možný a vlastně můžu si rezervovat stoleček vlastně třeba i ve všední den, i na obědy děláme rezervace, i co se týká třeba obědu, takže si můžu předobjednat a později vyzvednout. Vy tady v restauraci vaříte, tak na co byste obyvatele Příbramy nebo návštěvníky města pozval? Tak my tím, že vlastně nemáme stálou nabídku, vaříme vlastně jakoby denní menu, tak si myslím, že určitě nějaký ty minutky, kterýma se lidi snažíme jakoby zaujmout. Dneska, ať to byl flank steak, ale aulia s krevetama a plus samozřejmě klasický český jídla. Jedna polivka, jedna dvě hotovky, pečený masa. Myslím si, že tohle ty lidi by mohli prostě chtít. No. Jak je to náročné pro jednoho člověka v kuchyni? Tak určitě jednoduchý to není, ale tím, že v podstatě děláme ty obědy zatím jenom, tak se to jako zvládnout dá. Plánujete třeba, že byste otevřeli do budoucna i víkendy nebo třeba nějakou zahrádku? Když bude zájem, určitě nevidím problém otevřít víkendy. Samozřejmě nějaký snídaně, asi by s tím nebyl problém, ale zatím to necháme takhle, až si ty lidi prostě zvyknou a naučí se k nám. Najdou si k nám cestu. V lepší časy věří i předseda spolku Pražské ulice Marek Školout, který se právě pomocí spolku snaží historické centrum města oživit. Tak já musím říct, že za spolek Pražské ulice kvitujeme každý nový obchod, který se otevře. Bistro u sousedů, sám jsem ho navštívil, všem vřele doporučuju. V nedávné době se i v Pražské ulici otevřelo nové květinářství u Rožců. Také musím zmínit, že se otevřely nové specializované potraviny v Pivovarské ulici a nová herna s kavárnou také v Pivovarské ulici. Takže všechny zvu do obchodní zóny v Pražské ulici. Z centra Příbramy, Radek Cibor.